Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u Letem světem internetem. Dnes je čtvrtek 24. září 2020 a my naše surfování po různých serverech začneme tentokrát na serveru pana Mariana Kechlibara www.kechlibar.net článkem, který vyšel dnes a který je velmi zajímavý a přínosný a jehož titulek zní Nový azylový plán Evropské unie aneb pes jitrničku sežral. Já vám přeji příjemný poslech a dáme se do toho. Myšlenka na redistribuci běženců po Evropské unii je, jak se zdá, takzvaně nemrtvá. Už když Němci v létě přebírali vedení EU, hovořilo se v médiích o tom, že jedním z cílů jejich předsednictví by měla být reforma azylové a migrační politiky unie. Připomeňme raději, že současnou šéfkou Evropské komise je dlouholetá spolupracovnice kancléřky Merkelové Ursula von der Leyen. Stručný přehled základních bodů plánu najdete v českých médiích Echo, 24 iDnes, a to i s dosti důležitou informací, že součástí systému má být v krizových situacích takzvaná povinná solidarita. Než půjdeme dále, originál plánu v PDF-ku je ke stažení tady. Máte zde odkaz, takže kdo máte zájem, na serveru pana Kechlibara, kechlibar.net, to najdete. A ještě je tady i kopie, tak to už přeskočíme a jedeme dál. Nuže, co mě v tomto návrhu zaujalo nejvíce? Systém povinné solidarity v závorce fuj. A s vykřičníkem. V krizových situacích se má realizovat dvěma prostředky, buď tím, že si země rozdělí běžence rovnou, nebo tím, že se postarají o návrat nějakých odmítnutých žadatelů k nim domů. Tomu druhému se říká return sponsorship, sponsorship. Děsí mě skutečnost, že náš ministr vnitra Hamáček už ve středu řekl, že o systému repatriací je Česko ochotné diskutovat. Oni jsou totiž v té navrhované smlouvě hned dva špeky, o kterých on sám možná ani neví, protože bych typoval, že to PDF ještě ani nečetl a v našich novinách to nikde nebylo. Špek číslo 1 se nachází na té samé stránce 75 dokumentu, hned nad tím stát, který se přihlásí k return sponsorship, něco jako sponzorování návratu. Nějakého toho odmítnutého migranta bude mít na repatriaci dotyčného 8 měsíců, v případě krizové situace dokonce jen 4 měsíce. Uplyne-li tato lhůta, musí si dotyčného ilegála převzít. V závorce schovává se to tam pod pěkným slovem transfer, přesun. Prostě si jej z té Mórie či Lampedusy odvedeme k sobě. Ne odvedeme, ale odvezeme k sobě. Samozřejmě i poté se můžeme snažit jej vrátit domů, ale od toho okamžiku bude žít u nás. Podle německých novin je přitom v současné době u většiny odmítnutých žadatelů problém v tom, že nemají papíry, buď proto, že dělají obstrukce sami, nebo proto, že je dělá jejich domovský stát. Ve světle této skutečnosti se mi tedy return sponsorship jeví jako mimořádně nelákavý instrument. Špek číslo 2 se nachází o 10 stránek dále, na straně 85, kde se hovoří o použití detence. Odmítnutí migranti bez nároku na azyl smějí být při návratové proceduře omezeni na svobodě jen individuálně. Detence přichází v úvahu jen jako poslední možné řešení, nikoliv rutině.
a to nanejvýš na 2x12 týdnů. Prvních 12 týdnů při zjišťovacím řízení před rozhodnutím o azylu a druhých 12 týdnů před možnou deportací. To proto, aby nebyla porušena lidská práva dotyčné osoby. No to bych se skutečně zhroutila, vážení přátelé, kdyby nějaké té dotyčné osobě byla zkrácena lidská práva, nebo tedy ta osoba byla zkrácena na svých lidských právech, to bychom asi nikdo nepřežili. Jinými slovy, nejen, že si stát, třeba Česká republika, bude po několika měsíční lhůtě povinen si odmítnutého žadatele o azyl, to znamená ilegála, který nemá vůbec žádný právní důvod se nacházet v Evropě, převést k sobě domů, ale ke všemu bude mít problém jej vůbec zavřít. Jaká je pravděpodobnost, že toho člověka pak ještě někdy někde najdete? Každý normální jedinec se v momentě, kdy se ocitne na svobodě, pokusí zmizet v nějakém getu. Toto je naprosto šílené navrhované opatření a Babišovi, Hamáčkovi a spol. Můžu doporučit jediné – hoďte jim to na hlavu. Navrhovaný return sponsorship je zoufale stupidní i z hlediska prosté vyjednávací dynamiky. Zkuste si to představit. Snažíte se vrátit nějaké lidi na základě readmisní dohody zpátky do rozvojového světa a vaše protistrana, ať už je to Afghánistán nebo pobřeží Slonoviny, ví přesně, že máte stanovenou konkrétní lhůtu, ve které byste ho chtěli vrátit nebo ve které byste to chtěli stihnout. Vůbec toho tam nebudou zneužívat k nějakým dalším ústupkům, že ne? Jsou to jistě samí poctiví lidé. Jeden Mirek, škrtnuto Mohamed Dušín, vedle druhého. Byrokracie rozvojových zemí Asie a Afriky je vůbec celosvětově známá svým vstřícným a rychlým postupem v mezinárodních záležitostech. Bez jakéhokoliv sklonu k sebeobohacování, úplatkářství, úmyslnému zdržování a tak dále. A pro jejich nejvyšší šéfy, tamní politickou elitu, platí samozřejmě totéž. Úplný klášter plný nezištných budhů. Proto ty země taky tak prosperují a nikoho by ani nenapadlo odtamtud utéct. Paradoxní je, že ten samý dokument, který toto navrhuje, o pár desítek stran dříve na stranách 45 až 6 pláče nad tím, že stávající readmisní dohody nejsou dostatečně využívány a že neochota třetích zemí přebírat své vlastní občany zpět je docela potíž. Neochota či nedostatek kapacity třetích zemí při spolupráci na návratu vlastních občanů je dodatečnou výzvou v závorce. Někdo se v rámci manažer speaku naučil, že se neříká problém, ale výzva. Poznámka Mariana Kechlibara. Přijímání vlastních občanů zpět je podle mezinárodního práva povinnost, ale v praxi mnoho států při tomto úkolu dostatečně nespolupracuje, ačkoliv značné úsilí komise, asi Evropské komise, v tomto směru za uplynulá léta přineslo určité zlepšení, celkově zůstává spolupráce na readmisích výzvou. Tak to je citace ze strany 46 toho dokumentu. A Marián Kechlibar píše, toto působí dojmem, že různé kusy dokumentu nejen, že psali různí lidé, ale že si to po nich nikdo ani nepřečetl. Nebo že třeba ano, ale je natolik vycvičen v absenci logiky, že mu to ani nepřijde divné. Stěžovat si na dlouhodobě pokulhávající funkčnost nějakého existujícího mechanismu a o kus dále navrhnout zavedení nových postupů, které na funkčnost tohoto mechanismu spoléhají, je naprosto fascinující duševní pochod.
Buď ti navrhovatelé věří, že teď se něco změní a Evropská komise dojedná nové readmisní dohody, jejichž plnění nebude, na rozdíl od těch stávajících, takzvanou výzvou, nebo, a to je klidně možné, nad tím nepřemýšleli vůbec. Přemýšlející lidi asi tenhle druh práce za stolik neláká. Ještě pár dalších zajímavých momentů z navrhovaného dokumentu, které jsem našel. Strany 78 a 84. Právo na slučování rodin se má rozšířit i na sourozence žadatele. Ani se tam nemluví o nezletilých sourozencích, prostě jen siblings bez bližšího určení věku. Nemají takový sourozenci náhodou taky manželky a děti? Jak široký pak ten strom akceptovatelných rodinných příslušníků bude? Připomínám, že v takovém Nigeru je aktuální průměrný počet dětí na ženu 7, takže o takové sourozence nemusí být nouze. Navíc se nebavíme o novorozencích, ale o lidech, kteří se narodili, dejme tomu, v rozsahu let 1990 až 2005, kdy byla fertilita i v Asii a Africe měřená počtem dětí na ženu vesměs vyšší než dnes. Taktéž strana 84. U těch, kdo nějakou formu mezinárodní ochrany dostanou, se má zkrátit doba k získání trvalého pobytu z 5 na 3 roky. Prý to má být nástroj motivující k integraci do společnosti, jak by řekl ostravský klasik. Proč, kurva, proč? Strana 85. Nárok na dávky a jiné plnění by dotyčný měl jen ve státě, kam bude přidělen. Jinými slovy, snaha zafixovat jedince přidělené do Rumunska opravdu v Rumunsku a do Česka v Česku. To by bohužel opravdu mohlo fungovat. Všichni ti, kdo se utěšují, že by přidělení migranti stejně rychle utekli do Německa, pozor na věc. Strana 86. Evropské úřady spolupracující při posuzování azylových žádostí musejí při sdílení informací chránit osobní data migrantů a brát přitom v úvahu jejich zranitelnost. Toto je natolik nic neříkající, že může jít o naprostou banalitu nebo naprostý průšvih. Co se tím vůbec myslí? Jak se to bude vykládat? Nebude komunikace úřadů v praxi zatížena takovou tunou papírování, že ji to bude ochromovat? Tento článek už začíná být docela dlouhý, mezinárodní reakce si tedy necháme na příště. Výše zmíněný dokument má i pár pozitivních momentů, například to, že odvolání proti zamítavému rozhodnutí by do budoucna nemělo odkladný účinek, aby se neprotahovalo návratové řízení. To by byl jistě krok vpřed. Readmisní procedury, které tvoří jeden z jeho pilířů, jsou ale pojaty naprosto slabomyslným způsobem. Autoři sami přiznávají, že až dosud to moc dobře nefungovalo, ale dále počítají s tím, že tentokrát s použitím nových dohod a mechanismů to fungovat začne. Pokud je nějaký funkční způsob, jak toto opravdu zajistit, nemohli by nám ukázat alespoň demoverzi, třeba s 5 či 10 africkými zeměmi, abychom viděli tu slibovanou věc v akci, než se zavážeme k jejímu využívání? Ne, kde tak? Tomu prostě máme věřit. Komise to zařídí. Kdyby takhle postupoval elektrikář při práci na vedení, dávno by ho to usmažilo. Bohužel ve světě úředníků se může stát, že takový druh přístupu se převtělí v platný zákon. Čtenáři moji, máme zase s čím bojovat. Tuhle příšernost musíme sklátit zpátky do sarkofágu, ze kterého vylezla. Hned teď. Tak to byl vynikající článek pana Mariana Kechlibara a my se teď podíváme, co na přerozdělování migrantů říká pan doktor David.
Dnes na Sputniku vyšel tento článek. Ivan David odhalil šokující důvod, proč Německo tlačí na přerozdělování migrantů. Český psychiatr a bývalý politik ČSSD Ivan David sdílel na svém facebookovém účtu příspěvek, v němž se zaměřil na téma migrace. Konkrétně jej zajímalo to, proč zejména Německo tlačí na přerozdělování migrantů. David uvedl, o co podle něj v celé věci jde. Poslanec Evropského parlamentu za SPD na sociální síti uvedl, že v Řecku dochází k průlomové obžalobě členů nevládních organizací zaměřených na pašování lidí do Evropy. V souvislosti s tím citoval i text, který měl na svědomí Greek City Times s odvoláním na web Tu Vima nebo To Vima. V něm se uvádělo, co zjistily audity prováděné od května do června u 9 nevládních organizací a 13 různých struktur. Podle deníku šlo o nelegální výdaje, problémy se spravováním peněz, problémy s nedostatečnou kvalitou služeb poskytovaných nezletilým, problémy s legálností používání prostor a dodržování pravidel veřejné hygieny týkající se COVID-19. Audity byly provedeny Národním úřadem pro transparentnost na příkaz jeho šéfa Angelose Binise. Z těchto auditů vzešlo celkem 11 zpráv, které byly zaslány po jednotlivých případech státnímu zastupitelství a Ministerstvu pro imigrační politiku, vysvětluje David. Dále v příspěvku uvádí, že se jedná o důležitou součást vládního vyšetřování činností nevládních organizací. Navíc se dle dodaných důkazů očekává, že bude stíháno nejméně 10 až 12 členů 3 nevládních organizací. Mimo jiné budou stíháni za své nelegální činy na Lesbu, kde měli usnadnit obchodování s lidmi tím, že pomohli pašerákům vyhnout se plavidlům řecké pobřežní stráže a dalším kontrolám řeckých bezpečnostních orgánů. Tato konkrétní kauza vznikla po tříměsíčním vyšetřování řecké policie a Národní zpravodajské služby, kterým se podařilo získat výpovědi nelegálních přistěhovalců, aby získali informace o způsobech, jak nevládní organizace usnadňují pašerákům obchodování s lidmi prostřednictvím aplikací pro zasílání zpráv, citoval poslanec Evropského parlamentu. To ale nebylo vše. V neposlední řadě Ivan David poukázal na to, že řecká policie i nadále zaměřuje své vyšetřování na žhářství migrantů ohledně tábora Moria. Odhaduje se, že se na vypálení tábora před 2 týdny podílelo nejméně 20 lidí. 6 Afgánců je ve vazbě, 2 z nich jsou takzvaní nezletilí bez doprovodu. Je zdokumentováno, že uprchlíci opouštěli tábor spořádaně ještě předtím nebo zároveň s tím, jak požár vznikl. Proto také, díky bohu, nedošlo k úmrtím a škodám na zdraví. I tady se dle očitých svědků mluví zatím neoficiálně o podílu NGOS, tedy NGOS, na organizaci likvidace tábora Moria, dodal. Kromě toho by měla policie sledovat také pohyby nelegálních přistěhovalců, kteří pokračují v násilných akcích na ostrovech v Egejském moři, jak vyplývá ze zmiňovaného článku. V závěru však David přichází se zajímavým zjištěním a snaží se přijít na to, co za tím vším vlastně stojí. Většina těchto nevládních organizací je německá. Bohatě je sponzorují například německé církve. Proč, to ví jen Bůh. Je ale jasné, proč zejména Německo tlačí na přerozdělování migrantů. Je to prostě biznis jako každý jiný a ti, kdo v něm mají peníze, si chtějí přijít na své. Představuje svůj názor lékař.
Podtitulek: Reakce na sociální síti. Pod příspěvkem Davida se okamžitě začaly hromadit komentáře. V nich mu lidé například vzkazovali, že už bylo na čase nevládkám šlápnout na krk a ještě jim utnout penězovody. Ziskovky vždy byly akorát pračky na peníze. Do pračky se nacpou peníze a jako produkt vyleze nějaký slogan a heslo, podotýkali někteří. Další si stáli za tím, že je třeba všechny neziskové organizace prověřit. Jiní poukazovali na to, že v tom opět mají prsty Němci. Zdá se, že Němci jsou vždy za nějakou zlotřilostí zde v Evropě, stálo v jedné reakci. Pár dotyčných si pak ještě neodpustilo poznámku, že každý, kdo pošle peníze na převaděčské neziskovky, je spolupachatelem zločinců, včetně vlád. Tak s tím lze asi souhlasit, pokud se týká těch Němců, tak určitě je nemůžeme házet do jednoho pytle, i když se teď v Německu objevila iniciativa, nad kterou zůstává ale tedy opravdu rozum stát. Přečtu kratičké vyjádření zvědavce na toto téma. Dezorientovaní Němci chtějí více afrických kobylek. Demonstrují s nápisy My máme místo. Těžko říct, jaké drogy servírujou Němcům, ale poté, co africké kobylky v Řecku vypálily svůj tábor na ostrově Lesbos, aby si vynutili postup do Evropy, došlo v Německu k demonstraci, kde Němci žádali svou vládu, aby přijala více muslimů, černochů, nemakačenků, flákačů, bezohledných utlačovatelů a násilníků znásilňujících jejich ženy. S transparenty s nápisem My máme místo. Co k tomu dodat? Dvě generace Němců prošly intenzivním procesem vymývání mozků a vyvolávání pocitu viny. Proces byl neskutečně úspěšný, k čemuž také přispěla německá stádnost a poslušnost, mají to v genech. Německý národ byl vždycky pro Evropu pohroma a nejinak je to i dnes. Já bych opět byla v takových hodnoceních velice opatrná, víme, jak se to dělá, naverbují se lidé, pošlou se do ulic, zaplatí se jim, potom se udělají snímky, na kterých to vypadá, jako že je tam těch lidí hodně, takže já rozhodně bych si velice přála, aby toto o německém národu en bloc pravda nebyla, určitě minimálně velký rozdíl mezi tím, jak tu situaci vnímají a jak se k ní staví východní Němci, tedy občané bývalého NDR a ti západní. A také nezapomeňme na to, že nedávno se právě v Německu konaly obrovské demonstrace proti opatřením týkajícím se COVID-19 a ono tam bylo více požadavků, to všechno u nás podrobně rozebíral Zdeněk Chytra s panem Vladimírem Kapalem, čili není to tak černobílé a jednoznačné s tím Německem, naštěstí, ale na druhou stranu je fakt, že toto už je absurdita na několikátou. A bohužel přidám ještě absurditu další z dnešního vydání serveru českávěc.com. Výuka na německých školách začíná připomínat nacismus. Kdo volí opozici, je podle učitele hnědý ksindl. Na sociálních sítích koluje pozoruhodná nahrávka z německé státní školy. Učitel tam rozhorleně vykládá žákům, že kdo volí opoziční AfD, je prý hnědý ksindl. Když se žák dovolí ozvat, že existuje svoboda názoru, tak se pokrokový učitel rozčílí. Prý to nemá nic společného se svobodou názoru. Ta prý má navíc své limity. Učitel dá na závěr žákovi před celou třídou pořádnou sodu.
To je, přátelé, dnešní západní pokrokové vzdělání, které prý vede ke kritickému myšlení. Jako rodiče českých dětí musíme rázně říct, že o něco podobného u nás nemáme zájem a že pokusy ze strany neziskovek a ministerstva školství o něco podobného existují i u nás, je již dobře známo. Stejně dobře známe tu omezenou svobodu slova u nás v České republice. V praxi to znamená, že bílí Češi jsou de jure v postavení druhořadých občanů. Když cikán, muslim, žid, černoch urazí Čecha, tak se vždy jedná o svobodu slova. Když je to naopak, jde vždy o rasismus, nenávist, podněcování či antisemitismus a policie a justice okamžitě začne vyšetřovat. Článek na server českávěc.com přidal pán, který se podepsal Jiří K. Ano, je to pravda, tady sice ten případ je z německé školy, ale tyto případy lidí sfanatizovaných se objevují i jinde. Objevují se bohužel úplně všude. Vidíme to i u nás, co se teď děje v souvislosti s rouškami. Jsou lidé a na Facebooku mají dokonce komunitu, kteří vybízejí k tomu, aby ti, kdo nosí roušky poctivě, že, tak aby šikanovali lidi, kteří na sobě roušku nemají, a to poměrně dost odporným způsobem. Tady se totiž dostáváme do pasti, která je stará a velmi dobře známá, a sice rozdělování lidí. Náš národ je rozdělen v mnoha ohledech, ale poslední dobou vede opravdu tedy rouškovaná. Zajímavé je, že agresivně se nikdy nechovají ti, kteří roušku nemají nebo jí mají jen tak halabala, aby se neřeklo, ale vždycky ti, kteří jsou zastánci nošení roušek. Nenechme se, prosím vás, do této pasti vtáhnout, protože nemá to celé jiný cíl, než lidi rozdělit. Je to složitá situace, protože na jednu stranu, když přijímáme roušky bez diskuze, bez protestů, bez alespoň snahy vyjasnit tu situaci a vyprovokovat v dobrém smyslu toho slova nějakou veřejnou diskuzi o tom, zda to smysl má nebo nemá, tak se jednoznačně podvolujeme. Ty roušky mají špatný vliv na naše zdraví, na naše výkony. De facto dýcháme kysličník uhličitý, který tedy nesmí být vypouštěn do přírody, která ale na něj čeká. Zeleň na něj čeká, aby mohly rostliny růst a produkovat zároveň kyslík, tak potřebují kysličník uhličitý, jak ví každé malé dítě, tak tam ne, tam se nesmí vypouštět, ale sami sobě ho vypouštět do roušky a následně znovu a znovu dýchat a recyklovat i se všemi možnými dalšími příměsemi, to je v pořádku, to nám prý nemůže uškodit. Každý, kdo byl v roušce alespoň hodinu a měl ji opravdu správně nasazenou, dokáže posoudit, jaký vliv to na něj má, na něj tedy i na jeho výkon. Takže na jednu stranu je to podvolení se a zároveň jsou s těmi rouškami spojená rizika. A to nemluvím o tom, že nám tím pádem berou tvář, takže znesnadňují kontakt lidí mezi sebou a tak dále. To bychom mohli pokračovat do nekonečna. Ale na druhou stranu, ve chvíli, kdy je ta situace taková, jaká je, a je to řízeno celosvětově a všechny hlavy států, i těch největších, které mají velkou váhu a úplně jiné možnosti z hlediska ovlivňování toho, co se děje ve světě, se tváří, že
tomu věří, že tady pandemie a nebezpečí skutečně je, tak je těžké se proti tomu stavět a jít takzvaně hlavou proti zdi. A ještě více negativních následků má to nebo může mít to, že mezi sebou se budou lidi právě kvůli rouškám hádat, místo aby se sjednotili, aby pochopili, odkud to zlo přichází a pochází, a začali se spojovat a jednat tak, aby jim to zlo mohlo co nejméně ublížit a aby dělali co nejvíce věcí ve prospěch dobra a ve prospěch porážky toho zla a nastolení nového systému ve společnosti, který bude postaven na bázi zdravého rozumu, zdravé spolupráce, spravedlnosti a lidskosti. A to je přesně to, o co zase těm nahoře jde, rozdělit lidi. Proto také je dovoleno, domnívám se, médiím mainstreamovým, aby vypouštěli zcela protichůdné informace. Protože tím se zadělává na konflikt a nevraživost mezi lidmi, mezi národem, u nás a mezi lidmi v jakémkoliv jiném národě, to je zase, domnívám se, všude stejné, a takový rozdělený národ se potom bude zase snáze ovládat. V takovém případě, v takové situaci, v jaké jsme se ocitli, je každá rada drahá. Je to situace patová, cokoliv vlastně člověk udělá, tak je špatně, dalo by se říct, ale já jsem proto nechodit hlavou proti zdi, protože tím se člověk jenom vysiluje. Myslím si, že daleko přínosnější je hledat nějaké konstruktivní řešení, každý sám za sebe, bez své konkrétní situaci. To znamená, když jde o člověka, který nemusí tu roušku nosit často, jenom, já nevím, ve veřejné dopravě a podobně, tak si ji tak nějak nasadit, aby ji jakoby měl, a vlk se nažere, koza zůstane celá a roušková policie nemá co dělat a může jít domů. Když ovšem už se jedná o zdraví našich dětí, tak tam já osobně bych to řešila tak, že bych se snažila domluvit s ostatními rodiči a opravdu bych přestala děti posílat do školy. Samozřejmě je to také špatně, protože dítě se potřebuje učit sociálnímu kontaktu, potřebuje kontakt s učitelem, ale zdá se, že školy stejně budou uzavřeny, takže tomu se neubráníme. Tak spíš té situace využít k tomu, začít budovat znovu vztah užší, těsnější, láskyplnější, založený na důvěře se svými vlastními dětmi, využít takto té situace, učit se s těmi dětmi, ono to nikomu z nás neuškodí, když si zopakujeme věci, které kdysi jsme ovládali levou zadní a dnes možná zjistíme, aha, tak to už jsem zapomněl, nad tím už se musím zamyslet, jak to vlastně je. No a zároveň budujete vztah s tím dítětem, máte možnost postupně ho úplně odstavit od mobilu, postupně, nešla bych na to úplně radikálně. No a určitě je možnost domluvit se i s ostatními rodiči ze svého okolí, v té výuce se můžete různě střídat, je možné to rozdělit do dvou částí, někdo je s těmi dětmi doma třeba dopoledne a někdo zase se jim věnuje odpoledne, a tak jako dřív jsme děti posílali do kroužků, kde je vedli odborníci v určitých oborech, tak přece to je možné v rámci vašich možností nebo možností vašich dětí, kteří teď mají menší potomky,
domluvit ve svém bydlišti, ve svém paneláku. Chce to jenom to trošku promyslet, říct si, co do toho mohu vložit já a začít o tom jednat se sousedy. A myslím si, že nakonec celá tato velmi nepříjemná anabáze se může obrátit proti systému, protože když lidé toho všeho i té krize využijí k tomu, že se budou věnovat svým dětem, tak jim ty děti vyrveme z drápů. A nebude to zase tak těžké. A nemusí to viset na jednom každém rodiči. Je prostě potřeba se domluvit s více ostatními rodiči z vašeho okolí. Tímto způsobem já bych postupovala, já už jsem to říkala před 5-6 lety, nebo spíš 4-5 lety, tak dlouho ještě na rádiu já nejsem, 6 let, že v dnešní době bych opravdu dítě do školy už ani nedávala, protože víme, co školní výuka, a ne ani tak školní výuka, oni ti učitelé se snaží, to zase si myslím, že nemůžeme být tak nespravedliví k nim, že se nesnaží mnozí z nich dělat to nejlepší, ale celkově ty děti jsou spolu v kontaktu, což na jednu stranu potřebují, ale na druhou stranu je ovládá společnost přes mobily, přes pokleslou kulturu, přes hry, přes pasivní způsob života, ke kterému je nabádá. Takže to je zase na druhou stranu šance pro nás ty děti si vzít zpátky a potom už je nikdy nedáme. No a když k tomu ještě přistupuje dušení se v rouškách ve škole, což určitě bude mít negativní dopad na ty děti a domnívám se, že i na jejich opravdu mentální duševní rozvoj, protože nedostatek kyslíku vadí i dospělému, tak natož dítěti. No tak v tuto chvíli už bych neváhala ani vteřinu, stále ještě je možné děti vzdělávat doma. A konec konců ono k tomu asi dojde, protože se zdá, že ty školy zavírat budou. Čili ta situace není samozřejmě dobrá, ale na druhou stranu nikdy nic není černobílé a záleží jenom na jednom každém z nás, abychom hledali z té situace co nejlepší východisko, které nám přinese co nejvíce pozitiv. A nedělejme si nikdo, vážení přátelé, iluze. Práce nebude nějakou dobu. Myslím si, že minimálně jeden člověk v rodině, máma nebo táta, bohužel asi o zaměstnání přijde. No tak ten, kdo zůstane doma, tak ať nezoufá nad tím, že je méně peněz, ale ať se věnuje maximálně dětem. My jsme si zvykli příliš klást důraz jenom na materiální věci. Já vím, že je to základ pro život. Musíte mít na to, abyste zaplatili si za nájem, za střechu nad hlavou, za energie a za jídlo. A to prostě nějakým způsobem zajistit musíte. Ale lze žít i velice skromně. A rozhodně zdraví a duševní vývoj takový, jaký je základem potom spokojeného a šťastného života pro naše děti, to je přece to nejdůležitější. Já jsem bytostně přesvědčená o tom, že každá situace má řešení. Někdy člověk nezvládne ty věci řešit sám a právě proto je nesmírně důležité to, abyste se spojovali se stejně nebo podobně smýšlejícími lidmi ve svém okolí. Nespoléhejte se na volby. Samozřejmě volit půjdeme a všichni budeme volit toho, o kom si myslíme, že se za nás bude rvát jako drak, ale buďme
realisty, jenom ty volby to za nás nevyřeší, vůbec ani nevíme konec konců, jak dopadnou. Je potřeba, aby vy sami jste na svém místě a ve svém okolí kreativním způsobem tu situaci vyřešili. Nikdo to za vás neudělá. A ani kdyby teď přišel spasitel, tak nebude schopen ze dne na den vyřešit všechny problémy, které každý z nás máme. Já se omlouvám, že jsem se rozpovídala, ale tak nějak mě ty články, které jsem teď právě četla, k tomu přiměly. To je totéž s těmi migranty. Tady nám je někdo zase diktuje, já tedy osobně si myslím, že ta migrace byla pozastavená a že se snad tedy nějak masově teď nerozvine, ale samozřejmě nevím, všechno je možné. Spíš se domnívám, že to, jak teď Evropská komise jedná, by mělo být jedním z těch pověstných hřebíčků do rakve Evropské unie. Ale jinak je to totéž. Jestliže nám sem chtějí nacpat migranty, a teď by se to přímo nabízelo, protože cestovní ruch krachuje, všude je spousta volných hotelů, takže v celku si myslím jednoduše vláda může dosáhnout toho, pokud hoteliérům zaplatí nějaké pěkné peníze, tak může dosáhnout toho, že ještě rádi budou migranty brát a ubytovávat. Ale zase jsme u toho, pokud nedej bože, by taková situace nastala, tak zkrátka dobře záleží na jednom každém člověku, jestli na to přistoupí nebo nepřistoupí. Takže nepřistupujme na to pořád. My pořád čekáme, že někdo něco vyřeší. Ne, řešte to na svém místě. A já vím, že vy to řešíte, že vy toto víte, ale snažte se o tom, aby ta řešení hledali, tak k tomu se snažte přimět a hovořit o tom s lidmi ve svém okolí, pokud vám tedy mohu dát nějaké doporučení. No a sotva jsem domluvila, tak vidím, že Česko je zařazeno mezi 7 nejrizikovějších zemí v Evropě. Evropské středisko pro prevenci a kontrolu nemocí ECDC zařadilo ve čtvrtek Českou republiku do skupiny zemí, kde vývoj epidemie COVID-19 vyvolává velké znepokojení. Dalšími jsou mimo jiné Španělsko a Chorvatsko. ECDC dalo najevo velké znepokojení nad vývojem epidemie COVID-19 v 7 evropských zemích. Kromě České republiky, Španělska a Chorvatska jde i o Bulharsko, Rumunsko, Maďarsko a Maltu. Středisko uvedlo, že v těch zemích je rostoucí počet hospitalizovaných a vážných případů a je nebo brzo bude pozorován rostoucí nebo vysoký počet obětí. Tedy vážení přátelé, tomu rozhodně nevěřte, protože to je programování, mimochodem. Programování toho, aby se to stalo. Oni přesně vědí, co dělají. Ti, kteří to říkají, ti asi nevědí nic, ale ti, kteří to zpovzdálí ze zákulisí, orchestrují, tak ti to vědí přesně. U dalších 13 zemí je pozorován nárůst počtu nakažených, zejména mezi mladými lidmi, u nichž je menší nebezpečí vývoje vážných příznaků. Mezi těmito zeměmi jsou Francie a Velká Británie. Kvůli vývoji v posledních dnech u většiny těchto zemí to nyní vypadá, že splní kritéria pro zařazení mezi země s vysoce znepokojivými trendy, protože i u nich roste počet nakažených z řad starších obyvatel. V této skupině jsou dále Rakousko, Dánsko, Estonsko, Irsko, Lucembursko, Nizozemsko, Portugalsko, Slovensko, Lotyšsko, Belgie a Švédsko.
Poslední třetí skupina zemí je považována za stabilní s nízkým nebezpečím pro obecnou populaci a mírným pro ohroženou. V této skupině jsou Německo, Itálie, Polsko, Finsko, Řecko, Litva, Kypr a Norsko. ECDC podotklo, že v Evropské unii zůstává zranitelnost populace vysoká, neboť data ohledně séroprevalence přítomnosti protilátek na COVID-19 ukazují, že úroveň imunity v populaci je ve většině oblastí EU a Velké Británie menší než 15%. Takže tlak se stupňuje a nejspíš ještě bude stupňovat a znovu opakuji, jak si to uděláte u sebe doma a ve svém okolí, tak to budete mít. Doporučuji na to se soustředit, využít sílu protivníka proti němu. Teď jedna dobrá zpráva, která mi přišla dnes na mail. Je to od tradiční rodiny a její představitelé mi píší, snaha dostat na jednání v Poslanecké sněmovně manželství pro všechny nevyšla. Politické neziskové organizace společně s Piráty se snažili protlačit na jednání Poslanecké sněmovny novelu zákona manželství pro všechny. Zneužití situace jim naštěstí nevyšlo. Minulý týden byla opět neziskovou politickou LGBT organizací Jsme fér prostřednictvím poslance Františka Kopřivy za Piráty předložena novela manželství pro všechny do Poslanecké sněmovny, kdy byla opět tato novela zamítnuta. Lobbysté z LGBT, genderových a feministických neziskových organizací společně se spřátelenými poslanci chtěli opět zneužít krizové situace, ve které se momentálně v souvislosti s koronakrizí nacházíme, a to tím, že bylo v Poslanecké sněmovně málo poslanců. I přes tento faul se jim nepodařilo tuto novelu dostat jako bod jednání. A další dvě dobré zprávy budou z USA přímo od prezidenta Donalda Trumpa. Donald Trump prohlásil, federální vláda je připravená pomoct. Trump vyjadřuje podporu důstojníkům zastřeleným v Louisville, slibuje, že pošle pomoc okamžitě na požádání. Americký prezident Donald Trump prohlásil, že federální vláda je připravená zapojit se do Louisville v Kentucky, kde byli dva příslušníci zastřeleni v souvislosti s protesty pro nedostatek obvinění z vraždy v případě Breonna Taylor. To nevím, o co jde v tom případě, ale co je důležité, ta zpráva je z rt.com, ale od Trumpa je to velice pěkný tah, takový chytrý tah, protože on de facto jasně přenáší odpovědnost za nepokoje na guvernéry, na demokraty, kteří tu situaci neřeší a nechávají ji vyhrotit a říká jim, buď to vyřešte sami, anebo požádejte nás. To je přesně ten případ, kdy sílu protivníka, který rozdmíchal všechny ty nepokoje a teď je záměrně neřeší a naopak se snaží o to, aby se stále rozrůstaly, tak tuto sílu využít proti němu. S tím, že buď tedy ty místní orgány si s tou situací poradí a potom se znemožní před svými voliči z řad BLM a Antify, anebo když to neudělají, tak zase voliči budou volit spíše Trumpa, ti, kteří si přejí, aby v jejich místě vládl klid. No a další povzbudivá zpráva nebo informace souvisí s projevem Donalda Trumpa v OSN. Ten projev nebudu číst celý, protože z části je to takové, znáte to, jak Donald Trump hovoří,
tak řekněme si na rovinu, že je to takové určité chvástání o tom, jak je Amerika skvělá a zároveň tam bojuje proti Číně nebo vyjadřuje se proti Číně, což má zase za cíl mu nahnat voliče. Ale závěr toho projevu je velmi významný. Po celá desetiletí stejné unavené hlasy navrhují stejná neúspěšná řešení a usilují o globální ambice na úkor svých vlastních lidí. Ale pouze když se budete starat o své vlastní občany, najdete skutečný základ pro spolupráci. Ještě jednou, ale pouze když se budete starat o své vlastní občany, najdete skutečný základ pro spolupráci. Jako prezident jsem odmítl neúspěšné přístupy z minulosti a hrdě dávám Ameriku na první místo, stejně jako byste měli dávat své země na první místo. To je v pořádku, to je to, co byste měli dělat. Takto Donald Trump de facto ohlásil konec hegemonie USA a zároveň nabádá, a myslím si, protože on hovoří za globálního prediktora, tak ohlašuje nebo vyzývá k tomu, a tím to vlastně ohlašuje, vyzývá k patriotismu a k budování národních států. A to je vynikající zpráva. A ještě poslední věty z jeho projevu. Jsem si naprosto jistý, že příští rok, když se potkáme osobně, budeme uprostřed z jednoho z nejskvělejších roků v naší historii. Upřímně řečeno, doufejme v historii světa. Děkuji, Bůh vám všem žehnej. Bůh žehnej Americe a Bůh žehnej OSN. Jak jsem informovala už včera, tak to vypadá, že OSN jako platforma se bude postupně přeorganizovávat, nebo jak to nazvat, a zdá se i na základě projevů pana Putina a pana Trumpa, že tyto dvě země, USA a Ruská federace, opravdu, pokud jsou pod vedením těchto mužů, budou spolupracovat jakkoliv. Ještě nějakou dobu bude muset Donald Trump občas Rusko pomlouvat a podobně, tak ale ten soulad mezi Donaldem Trumpem a Vladimírem Putinem je docela zřejmý, a to nejen v tomto případě. A myslím si, že ani pan Xi Jinping nevybočuje z této linie a přikláním se k mínění Igora Panarina, který těmto třem mužům říká, který je nazývá třemi bohatýry, kteří zachraňují svět, tak doufejme, že je to pravda a že to zachraňování nebude trvat příliš dlouho, že se toho ještě dožijeme, ale aby k tomu mohlo dojít, tak je potřeba každého rozumného člověka, je potřeba každé ruky přiložené k dílu. Tak vážení a milí přátelé, nezoufejme, ale jak se to říká, mysleme globálně, jednejme lokálně a každý na svém místě dělejme všechno proto, aby co nejdříve se svět zbavil toho balastu, toho skutečně příšerného zla, které se tady po nějakou dobu usazovalo. Pryč s ním. Já vám přeji krásný večer a předávám vysílání do studia Beta.